My name is Lee Chang. We're here at QQ Asian Kitchen, and we're going to be cooking with Charge Bacchus and Representative Ka. And we're going to do some classic Taiwanese dishes. Dneska jsem se přišel podívat, co tady naši američtí a tajvanští přátelé vaří a doufám, že se jim to podaří. Musím říct, že jsem viděl, že tam vkládali samé exotické ingredience, ano. Ale jedna byla česká a to byl český buček. Myslím, že po tomto dobrém jídle, kdy se spojili výborné ingredience a šikovná ruka našich kuchařů, tak už nezbývá, než odjet na Tajvan a zůstat tam.